pomohlo s rozehrávkou, která se jeví celkem dobře. Číp dává na levou stranu. A tady situace 3-1. Situace 3-1 pro hosty. A je to gól, je to úvodní branka. Přerov celkem v pohodě zaváží zásluhou Kubeše puk do útočné třetiny. Kubeš stále táhne puk podél mantinelu, mezi kruhy našel do stálka, ale ten pálil z první nepřesně. Hlava, tohle je dobrá pozice pro Hrabala, ten nahazuje a gól! Přerov vyrovnává, doležal, nám protečoval tu nabídku Hrabala a Zubři využívají početní výhodu. Nakonec jsme tu situaci nestihli za chvilinku. Tak Karel Plášek versus Andrej Košarišťan. Parádně to provedl Plášek a dostává domácí do vedení. A že bych chtěl, vyloučil tady nějak, že by teďka momentálně se zajímal o to, že by hrál někde v extralize. A gol! Pozor! Kladno přeci jen vyrovnává. Vyhrané buly pro domácí nahození, které bylo stečované a díky tomu tady Plášek přeci jen přidává svůj druhý gol v utkání. Už to vypadalo, že tu obrovskou šanci promarnil, ta střela mu úplně nesedla, ale nakonec přeci jen využitá početní výhoda 4 vteřinky. Už vyhrál čistě buly na Kehara, teď střela od druhého obránce a vyrovnáno 3-3. Tak Darek Heitzmann proměňuje.